Čágo Bélo, vítám tě dneska ve Žlutých lázních 17. července v prázdniny v plném proudu a máme tady první workshop, který je zaměřený na DJing a na pole dance. DJ Enzym a jeho party tipy. Podle mě je základ pobavit lidi a hlavně si to užít. Oh yeah, DJ Brian na našem krásném workshopu ve Žlutých lázních. Hele, co máš pro nás za tip? Pokud se návštěvník party, ale platí to vlastně i pro DJ, určitě si chraňte sluch. Já osobně používám tady ty špunty do uší, které jsou na míru, to z odlitků mých uší dělaný přímo na míru. Nebo můžete používat základní špunty, ale všem doporučuji, aby si chránili sluch. Mám tady holky z Trendigo studia, mě hrozně zajímá, jak dlouho vám to trvalo se všechno tohle naučit. Asi 4 roky. Jo, my jsme začínali spolu, takže 4 roky. Wow.